prdobes, nevadí, nevadí, pracuj, pracuj, ale mluvte, zkuste si to říct, kdo co má. Zvaný jsme, šli jsme dlouhou cestu, 4 zápasy, tak doufám, že to finále bude hrajem tak, jak bychom měli, důstojně a třeba se o to poberem. Na dnešní finále jsme se všichni hrozně těšili. Myslím si, že máme na to tým uspět, tady hlavně. No, jak to dopadne? Dopadne, nebudem si jít nalhávo, momentálně nejsme favoriti tohohle zápasu, ale připravili jsme se na tempo a na jeho styl hry, takže víme, co budou hrát, víme, co chceme hrát a hru tomu přizpůsobíme, aby jsme dneska uspěli. Radotín! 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 A Niky, rád bych, aby teď, od té doby, co teď mluvím, soustředili jenom a jenom na zápas. Pojďme se soustředit na to, co chceme hrát. Neblázni, nenechte se strhnout, držte si pozice. Slibuju vám, že když udržíte nulu do poločasu, to sebevědomí se přihoupne na naší stranu. To vzít hoši sportovně, pojďte to vzít tak, že to máme, zasloužili jsme si to finále. Všichni jsme si to zasloužili. Všichni, co jste tady, Milan dneska zastoupí Suchyho. A prostě to zvládneme. Zvládneme to. Ale jenom společně. Jenom společně. Pojďte se chytit. Jdeme. Jenom společně už. Jdeme vyhrát, kurva. Jenom společně. Pojďte volat. Jdeme tam vyhrát. To, co potřebujeme, je vítězství. Já chci, kurva, tu trofej. Chci vzpomínat. Ať máme vzpomínky, Joši. Ale funguje to! Pojďme někdo, co bude dělat! 5, 10, 15, 20, 35 minut, 40 minut a pak se vysvěle na roky! Zalezte! I to funguje, Juni! I to funguje, Juši! A škoda, ty vole! Byl to dolajný, byl to polajně, jo, ty lidi, když jdou proce mezi dva, je to hrozná škoda. A myslím si, taky potřebuje bránit a zvýpovědně, dobrý posudí, měli jsme vyloženou šanci, na to už jsme čekali, měli jsme proměnit. Super, že měl šance, jenom po centru, prostě zbudou ty standardy. Trošku bolí, ale už to pořád máme 40 minut do točení. Thank you.